Mrtví. Nedávno zesnulý. Nepohřbená lidská těla ožívají a pojídají živé. Prosím, nevycházejte ven. Přežívají díky pojídání lidského masa. Kdo zemře, stane se jedním z nich. Když někoho kousnou, proces se urychlí. Nejsou to už vaši sousedé ani přátelé. Má matka dostala infarkt. Vstala a napadla mě jako smrtka. Zarazil jsem jí do hlavy kulmu. Hlava. Mozek. Musí se rychle znova zabít. Na žádné smuteční přípravy není čas. Nemá cenu je pohřbívat. Zapomeňte na oplakávání. Dokud budeme naživu, budou mít dost potravy. Až jim dojde, bude to... Všichni budeme mrtví. Tohle není místní ani regionální případ. Města jsou v obležení. Propukla panika. Ztratili jsme všechny své blízké. Hrůza, pokud si tato stvoření osvojí schopnost myšlení, i kdyby mělo být sebeprimitivnější.